Neťák teďkom aktuálně stříhá poslední konferenci Clash 9, tu závěrečnou, a víceméně všichni se tam ukázali až na Psycho Michala, severského válečníka z Prostějova, a na Bejra. A Bejr tam nebyl. Což samozřejmě zdvihlo nějaký emoce a nikdo nevěděl, co se děje, kde je Bejr a proč tam Bejr není. No Bejr tam nebyl, protože Bejr dostal něco mezi dvouma až třema facákama od Cverminátora, Fackonátor, a sebral se a šel domů. Ne, ne. První šel na vyšetření k lékaři a pak šel domů. Že tam nebude prostě. Já osobně jsem si říkal, OK, hele, pane Bejr, pane psychopat Bejr a pan Alex Zach, vy se můžete sebrat a natočit spolu podcast, který bude mít tak asi 5 hodin a bude se jmenovat Jak bolí facka. Jo? Dobrý. Je to špatně, že Cverna naložil Bejrovi? Já jsem viděl video od Willy Kao, kde ten barec říkal, že s ním dal podcastek, že s ním dal prostě talk, videotalk, a Cverna to tam strašně zveličoval. Jo, že Bejr mohl tím kasrem, co tehdy udělal na Clashi, odžít lidi a já nevím co všecko. Každopádně pravda je trošičku někde jinde za mě. Já to řeknu takhle. Můj názor. Bejr zaútočil na spoustu účastníků Clashe. Naskočený koleno, bráško, kat na čele pro někoho, že jo? Podíváme se na Red Face, pár facáků pro Vencíčka, až se tam sesypal ze židle, a tak dále, a tak dále. Gala večer, když přišel Bejr, hodil Lesimu hadry na obličej, bring, nakouřil mu jednu, a tak tam toho bylo víc a víc, to by se nasčítalo. To bylo všecko v pohodě. Lesy nepotřeboval na CTčko. Vencíček to taky nějak rozchodil. Co se týká Grznára, dostal kolínko, no tak co, ty vole, jedeme, ne? Však doktor chemie, největší profesor CSC, to rozchodil. Ale Bejr dostal pár facáků, a to ještě velmi něžných, řekl bych, protože, hej, kdyby mu Cverna střelil jednu natvrdo, tak ti garantuju, že Bejr si sám na to CTčko nedojde. Protože za A, buď by mu urval kedlup, to je jedna možnost, a nebo by ho vypnul. A Bejr by si tam tak hezky ustlal, víš, jak to je, já si tady tak hezky zdřímnu, kdyby mi zapadl jazyk, tak mě prosím vás otočte. To by bylo celý, co by se stalo. Takže moje vyjádření k tomu, bylo to přehnaný? Tak oficiální prohlášení moje. Nesouhlasím s tím, je to špatně. Násilí a jakýkoliv projev násilí patří jenom do klece. Ale to, co mám v hlavě, říká. A tak Bejr sklidil, co zasel. A moc mu jeho vlastní medicína nechutná. A šel si to vybrečet. A těžce. Co z toho může být pro Cvernu? Hele, Bejr půjde na vyšetření a tam mu řeknou, nic ti není, bro. Bejr půjde na policajty, podá trestní oznámení. Tím si asi můžete být jistí. Jo? Takže. Se to chluku bude nějak hrnout. Cvernovi možná zrušej zápas v Clashi, ale Cverna říkal, že ty facáky ples plesk, za to stáli, takže v pohodě. Uvidíme. Takhle, z morálního hlediska je to samozřejmě špatně, někoho takhle zpraštit. Jo? Na druhé straně, z výučního hlediska, z hlediska ukazování toho, jaký ten člověk vlastně je, protože Bejr sám má poměrně blízko k násilí. Bejr sám si rád na někoho vyskočí, rád někoho přiklofne, zhodí na zem, natrhne mu sako, dá mu bombičku, dá mu kolínko, pokecá s ním trošičku blížším způsobem, tak je to léčba. Jo? Je to prostě ten přístup, že Bejr dostal to, co už několikrát udělal. Jestli je to špatně nebo ne, na mě se nedívejte. Za mě čekal jsem, že když už dostane, jakože pupu, tak jako, já bych to řekl tak, Cverna mu asi kontroloval, jestli je hladce oholený, a tak nějak to šlo trochu rychleji, než by Bejr očekával ta kontrola toho oholení.
tak jako já doufám, že z toho nikdy žádný problém nebude, že Bear si prostě stoupne jako chlap a řekne jo, OK, pár šlupek jsem rozdal, no a nějaký jsem přijal. Jo? A bude klid. Bude to prostě celý v pohodě, bude to absolutně v klidečku. Ale tak nějak si trošičku myslím, že to není ten scénář, který nastane. A jestli Bear začne lozit po policajtech a řešit tady nějaký blbosti, že na něho někdo šáhl neoprávněně, tak se bojím, aby na druhé straně nerozpoutal docela velký peklo na svou hlavu. A nebo možná si půjde na vedení kleše pobrečet, že to nebylo ve scénáři a že chce příplatek. Já nevím. Za mě každopádně je to otázka mezi těma dvoma borcema, Cverna a Bear, a myslím si, že ty facky proběhnout nemuseli, je na druhé straně taková trošku satisfakce, takže proč ne? Jako proč ne doslova? Já když jsem viděl to video z toho zákulisí, tak Bear si tam jako na Cvernu docela vyskakoval. Jako fakt sklidil, co zase. Tam se nikdo do boha nemůže divit tomu, co Cverna udělal. Můžeme to odsoudit, samozřejmě jasně, není to v pořádku, je to špatně. Ale na druhé straně, hej, kdyby to bylo u kohokoliv jiného, kdyby to bylo u Dana Bayera, a toho nemám rád, kdyby to bylo u Max Greena, kdyby to bylo u kohokoliv z toho kleše, řeknu, hej, to není dobrý. A že to je zrovna u toho Bayera, tak... Ne, to není dobrý. To není dobrý, tohleto. To nebylo dobrý. Pane Cverna, tohle nebylo dobrý. Tohle nebylo dobrý. Tohle bylo super. Já to neschvaluju. Já to fakt neschvaluju, ale doslova... Jako Bear dostal fakt to, co si... Jenom to, co si vykoledoval. To je můj názor. To je prostě jenom můj názor. Ale přesto všechno to násilí zbytečně takhle odsuzuju, jo? Bayros měl ještě vyjádření 10 hodin zpátky. Přímo Bayros, jo? Yeah. Já podávám zítra trestné oznámení. No tak jasně, když jsem to říkal. Confident. Na pana Cvernu. Proč Alex Cverna napadl Aleše Bayera rozhovor Willy Cao, jo? Willy Cao, no tak Willy Rip, no. Teď jsem to dokoukal, lidi. A na základě tohoto rozhovoru, který si pustím, vám řeknu následné kroky, které jsem nechtěl podniknout. Ale teď jsem ten rozhovor viděl a slyšel jsem ty lži. A na základě toho, pane Cverno, Alexi, jsmeš Alex, udělal následovné. Jo. A toto, Alexíku, jak jsi řekl, tak to tě bude stát trestné oznámení. Je mě proti srsti... Trestní oznámení. Máš nějaký trvalý následky, máš omezenou pracovní schopnost, musíš být na neschopence, jsi hospitalizovaný, nejseš, takže je to úplně jedno. Něco někde chodit, vole, jakože v uvozovkách hlásit, práskat, ač to teda je poměrně medializovaný, ale já si nespomínám, že bych to vlastně nikdy v životě udělal. Že bych šel někoho za nějakou rvačku, napadení, samozřejmě dostal jsem v minulosti také rány, že bych to šel nikdy řešit přes policii. Nikdy. Teď to bude poprvé. Mhm. V životě. Ale udělám výjimku, kamaráde. Díky tomu rozhovoru, který si teď tady, já jsem viděl, udělám, kamaráde, výjimku. Jo. Kdy, myslím si, říkáš to správně, že tam jsou kamery a je tam dost svědků a ty říkáš, že jsi ke mně přišel a začal jsi mi říkat něco ohledně toho, že jsem tam vystříkal duplex a já jsem na tebe začal být agresivní a na základě toho, že jsem na tebe agresivní a přeplej, jsi mě začal fackovat, jo, za ty lži. Přemýšlel jsem, jestli to mám udělat nebo ne, jsem proti tomu, ale za ty lži, co jsi tady vyblil, nejenom tyto lži, ale další lži, že jsem schopen všeho, že jsem schopnou b***t člověka, že jsem vystříkal duplex pro... Jo, spousta těch keců od Cverny mě fakt přišla přepal, no. Že jsem potkal venku, protože jsem byl, utíkal jako první. Já jsem utíkal jako první, já jsem byl jako poslední, já jsem utíkal jako první. To je jedno, vole. Bylo to tak a myslím si, že správně si řekl, Alexíku, tam jsou kamery, ale nemusí tam mít kamery. Tam... Já úplně nesnáším lidi, vis je Bear, kteří používají
kteří používají zdrobněliny záměrně zatím, aby dehonestovali oponenta. Jo, to fakt nesnáším. Alexíku, víš, ne, úplně z očí do očí by se s ním tak nebavil. To je to. Tam bylo x svědků, x, y svědků, dokonce to je natočený, myslím, že to má Express, nebo že to má natočený, protože nikdo to nečekal, protože to nestačí natáčet. Kdyby tam byla ta tvoje konfrontace, že jsi přišel, mě se musí něco konfrontovat, ty vole, ty počkej, vole, to máš za to a tohle, tohle, tak já už by byl samozřejmě nějak ve střehu. Bylo to tak, že jsi ke mně přišel, jdeš ke mně, já ti chci pozdravit a ty jsi se jakoby napřehoval, takže já si myslím, že chceš podat ruku. A v tom nápřahu mě jsi dal brutální, vole, dělo tady tím, až mi ulítli, vole, brejle. Tady někde jsi trefil, jo? A jaký je rozdíl mezi naskočeným kolenem a touhletou ránou, pane Bejr? Nebo fackama pro, fackou pro vencíčka, anebo nakouřením do tváře pro Lesiho? Mohl bych to vědět? Já jenom, jako abych v tom měl pořádek. Jestli to Lesiho bolelo míň, když to neviděl, odkud to přiletí, nebo co? Takže ta tvoje storka, kterou jsi vymyslel, a pak se to až začalo natáčet. Myslíš, že by tam nezačal natáčet, kdyby se začal tam na mě zvát? Nevadí. Na základě toho, čeho se nebojíš, ty říkáš, že se to nebojíš. Mě bolí krční páteř, já nemůžu pořádně hýbat hlavou, bolí mě hlava, mám teď 3 dny na lůžku, jo. A ty jsi vlastně řekl, že toto je normální, že jsi mě dal akorát nějaký facky, to je normální přece, to se nic neděje, to je normální, že mu dám nějaký facky. To se tak jakoby dávají facky. Kámen, nevím, kde se dávají facky, ale... Já zase nevím, kde se dávají naskočený kolena a pěstí do obličeje přes hozený šaty. No, to je jako v pohodě. U nás se facky nedávají na veřejnosti. Jo, tak no, tak jo, jasně, no. Takže pan Bejříček, psychoušek Bejříček, nám bude kázat vodičku a pít vínečko. Když on ubližuje ostatním, to je v pořádku. Když ubližuje někdo jiný jemu, no ty, já jdu na policajty. Co si o tom chcete myslet? Clash of the Stars je záležitost bizáru. OK? Jasně. Je to záležitost bizáru a sportovních výkonů. Někdy zajímavých, někdy méně zajímavých. Myslel jsem si do určité doby, že tam Bejr patří. Každopádně stejně jako Snakes, stejně jako další borci, je Bejr vokoukaná figurka, která má jednu pózu a to je pro děti póza. Čím víc uřvaný, tím víc funny, takovej skibidy toilet, chápeš? A vlastně nemá co nabídnout novýho. Nemá co nabídnout. Nemá co dát navíc do toho kleše. On už se úplně vyplýtval, vypálil, vyžhavil, vytavil a už tam není jako s čím by přišel. Takže hej, Bejre, čus, au wiedersehen. Jo, a už se tam prosím nevracej. Co na to mám říct, jo? Čau.